subject today. Dnešní předmět. Very beautiful. Je velmi krásný. Everything is empty. Vše je prázdné. So, emptiness. Prázdnota. It's good subject. Je to dobrý předmět, dobré téma. Emptiness means completeness. Prázdnota znamená úplnost. Emptiness means purna. Prázdnota znamená purna. Emptiness means nirguna. Prázdnota znamená nirguna. Formless. Bez tvara, bez tvarost, bez podoby. But in this emptiness, if there is something comes in, ale když do té prázdnosti, prázdnoty něco vstoupí, then becomes loneliness. Pak se stává osamělostí. Not emptiness. Už ne prázdnotou. Entire universe, endless universe. Celý nekonečný vesmír is empty. Je prázdný. Since the different sun systems, stars and planets are created. Od chvíle, kdy byly stvořeny různé sluneční systémy, hvězdy a planety, become troubles. Začaly problémy. Since the elements created, od stvoření elementů, prvků, becomes troubles. Začaly trable. We came from nirguna, from formless emptiness. My pocházíme z nirguna, z bezpodoby, bez forem. Into the form. Z prázdnoty do podoby. Now we are existing individual. Nyní existujeme jako jednotlivci individuálně. Though we are a part of universe, the emptiness. Ač jsme součástí vesmíru prázdnoty. But now we are wandering here and there. Ale nyní putujeme sem a tam. As a loneliness in this emptiness. Jako osamělé v této prázdnotě. Therefore Patanjali indicates in his teachings, Patanjali Yoga Sutra. Proto Patanjali ve svém učení naznačuje. Chitta vritti nirodha. Nebo říká. Chitta is consciousness. Chitta je vědomí. And consciousness is pure. A vědomí je čisté. Crystal clear, pure. Křišťálově čisté, jasné. Transparent. Průhledné. But when the duality appears there, ale když přijde, když se objeví dvojnost, then the consciousness is divided. Pak se vědomí rozdělí. Means created obstacles. Znamená to, že vzniknou překážky. So there is different kinds of layers in the consciousness. Vznikají určité vrstvy, vrstvy ve vědomí. Unconscious. Nevědomí. Subconscious. Podvědomí. Higher conscious. Vyšší vědomí. And superconscious or the cosmic consciousness. A svrchované vědomí nebo kosmické vědomí. And when these levels, these borders, když tyto úrovně, tyto hranice will be removed, budou odstraněny from our consciousness, z našeho vědomí, then you will be in oneness. Pak budete v jednotě. But when you will be in oneness, you will see nothing. Ale až budete v jednotě, tak neuvidíte nic. But emptiness. Jen prázdnotu. Only empty. Jenom prázdno. Now for whom? A pro koho? For individual, for us is emptiness. Pro nás jako pro individuum je to prázdno. For our physical eyes is emptiness. Pro naše fyzické oči je to prázdno. But for our atma in reality there is no emptiness. Pro naše atma ve skutečnosti není to prázdno. It is completeness. Je to úplnost. So chitta is consciousness. Chitta je vědomí. Now our consciousness is limited. Naše vědomí je omezené. According to our buddhi or our intellect. Podle našeho buddhi, našeho intelektu.
through our intellect, our imagination capacity of our imagination. Podle našeho kapacity intelektu, naší kapacity naší představivosti. So how far you can think? Jak dalece jste schopni myslet, smýšlet? Your buddhi, your intellect, your viveka, your intelligence. Vaše buddhi. How far you can imagine or gaze? Vaše inteligence, vaše viveka, jak dalece zříte, jak dalece jste schopni dohlédnout. That is the border of your consciousness. To jsou hranice vašeho vědomí. Your consciousness is not limited by anything. Vaše vědomí není ničím omezeno. But it is limited by your experiences. Omezeno je pouze vašimi zkušenostmi. Or your knowledge, your buddhi, your intellect. Intelektem, vašimi vědomostmi, vaším buddhi. And for example, if we think of moon. Například, když pomyslíme na měsíc. Now we think about moon. Teď přemýšlíme o měsíci. And we know what is the moon. A víme, co to je měsíc. And we know where is the moon. A víme, kde je měsíc. And we know how far is the moon. Víme, jak daleko je měsíc. So when we think of the moon, then our intellect tells us what is the moon, how far is the moon, where is the moon. Tak když pomyslíme na měsíc, tak náš intelekt nám řekne, kde je měsíc, co je to měsíc, jak daleko je měsíc. In our imagination, v naší představě, we are on the moon. Už jsme na měsíci. It means our consciousness has expanded till moon. To znamená, že naše vědomí se rozšířilo až k měsíci. If you think of other planet, když pomyslíte na jiné planety, so your consciousness is there. Vaše vědomí je i tam. Now, if there will be no emptiness, you can't expand your consciousness till there. A kdyby nebylo té prázdnoty, tak byste nebyli schopni své vědomí takto rozšířit. So, there is a border, there is an obstacle. Jsou hranice, jsou překážky. In that emptiness, v této prázdnotě. And that obstacle is known as ignorance. A ta překážka je známá jako nevědomost. That we don't know. To, že my nevíme. So our ignorance is creating the border. Takže naše nevědomost vytváří ty hranice. And so when the obstacle is removed, a když tato překážka je odstraněna, then only the emptiness remains, that's called turiya. Zůstává pouze ona prázdnota a tomu se říká turiya. The state of the turiya, je to stav turiya. That means, a to znamená, your consciousness has expanded. Vaše vědomí se rozšířilo. Or became one. Nebo se sjednotilo. With past, present and future. S minulostí, přítomností a budoucností. With what? S čím? With your intellect. S vaším intelektem. Intellect is that tool. Intelekt je ten nástroj, which informs us properly, který nám dodává správné informace. That intellect is connected to our jnanindriyas. Tento intelekt je napojen na naše jnanindriye. The senses of the knowledge. To jsou poznávací smysly. And all five jnanindriyas. Všech pět těchto jnanindrií. They are located. Jsou umístěny. Four of them only on the upper part or on our head. Čtyři z nich jsou umístěny pouze vlastně na vršku, pouze v naší hlavě. Our body is divided in four parts. Naše tělo se dělí na čtyři části. The head, hlava. The arms, paže. The trunk, trup. And legs, a nohy. And all of them have their own dharma and their function. A každá z těchto částí má svou vlastní dharmu, svou vlastní funkci. So the jnanindriyas, the senses of knowledge. Takže jnanindriye, ty poznávací smysly, which gives us
knowledge. Ty, které nám přinášejí poznatky. And they must have the best quality of the prana. A oni musí mít tu nejlepší pránu, nejlepší kvalitu. Best quality of the energy. Energie nejlepší kvality. And that has to be taken care especially because they are very sensitive. A o ně je potřeba se zvlášť starat, protože jsou velice citlivé. And they are constantly occupied. A jsou neustále zaneprázdněné. They have lot to work, to digest, to settle the things. Musí toho hodně odpracovat, hodně toho zpracovat, přijmout hodně věcí. And they have to keep everything up to date. A musí všechno držet aktuální.